Co tady děláte? Tady nemůžeš být. Wendy, myslím, že mu můžeme věřit. Oni mě nechtějí sníst? Aha, líbí se jim. To je Junior. Tohle je Albert a tohle je Mina. Ahoj. Dinosauři už vyhynuli. Já se postarám, aby to tak zůstalo. Dokud jsi s námi, jsi součástí této rodiny. Můj kamarád Dinosaurus. Ztracené tajemství. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Bořek chystá překvapení. Prima, teď jsem si Bořku vzpomněla, že ráno přijde paní Trnková, aby se postarala o kancelář. S námi si starosti nedělej, Týno, jen si tu návštěvu u sestry užij. To víš, že užiju. Má nádhernou velkou zahradu s terasou a tak vůbec. Ne jako ta moje, která je celá zanedbaná. Oh, tak tedy... Bořku! Oh, ano, jistě. Týno, už bys měla jít, nebo zmeškáš vlak. Tak dobře, ahoj všichni! Uvidíme se zítra večer. Ahoj. Pošlu Béďu, aby tě vyzvedl na nádraží. Ach jo. Stýská se mi po týdně, když tu není. Nic se neboj, Julčo, uvidíš, že ti na stýskání nezbyde čas. Co tím myslíš, Bořku? A právě jsem dostal nápad. Upravíme Týninu zahrádku, aby byla stejně hezká jako ta u její sestry. Ano, rád zahradničím. Já srovnám, co bude třeba. Nemáme ale moc času. Musíme se dát do práce hned časně z rána. Ano, Micko, hned ti jdu dát snídaní. Bořkovo stavebnictví. A zdravím, paní Trnková. Pro pána, no, to je jedno. Jen zůstaňte pěkně v posteli a vyležte se. Naschledanou. Tak, tedy... No, snad to nějak zvládneme. Ano, Micko, vždyť už jdu. Nikdo tu v kanceláři nebude, tak nechám zapnutý záznamník a občas sem zaskočím, abych si vybral vzkazy. Pořád platí, že jedeme na Týninu zahrádku? Samozřejmě, že ano. Bezva, dokážeme ji upravit? Jasně, že dokážeme. No, snad. Tak, Béďo a Rolíku, objednal jsem ze zahradnictví kamenné dlaždice, trávník a pár květináčů. Zajďte tam pro ně. Bez problémů, Bořku. Maxi, Julčo a Luďo, vy máte jiný úkol. Pojďte naložit všechny tady ty fošny. Ach, jasně, Bořku. No, tak co s tím? Doprostřed dáme kousek trávníku, vedle domu terasu, no a tamhle postavíme pergolu. Co je to pergola? Velká dřevěná konstrukce, pod kterou se hezky sedí. A dáme sem taky nějaké květiny, prosím? Týna je zbožňuje. Dobrý nápad, Julčo. Uděláme květinový záhon tamhle vzadu. Já nějaké objednám, až se potom stavím v kanceláři. Tak tedy, dáme se do toho. Bořkovo stavebnictví.
opevnictví. Po zaznění signálu zanechte prosím vzkaz. Maxi, zajdu se podívat do kanceláře, jestli tam nejsou nějaké vzkazy. Jasně, Božku. Můžu tě svést? Dobrý nápad, Lúďo, to mi ušetří čas. Zatím ahoj. Ahoj, Božku. Haló, to je Božkovo stavebnictví? Haló? Pro páníčka. Haló? Haló? O, jak se tohle mohlo stát? Ach ne, tady je strašná spousta vzkazů. Haló, to je Božkovo stavebnictví? Mohl byste se u mě zastavit? Potřebuju nutně opravit. Protože se to zaseklo a nejde to povolit. Proč mám s tím záznamníkem vždycky takové problémy? Zase to zlobí. Kde pak je ten návod? To nevadí, vyřeším to později. Teď musím poslat fax do toho zahradnictví. Tak, a květiny jsou objednané? Och ne, už jsou skoro 3 hodiny. Raději se vrátím zpátky na zahrádku. Zatím ahoj, Micko. Tak, Lúďo, šlápni na to. Ahoj. To je dobře, už jede Béďa s rolíkem. Tak tedy, teď už ze zahradnictví máme všechno. A můžeme naše dílo dokončit. Ale Božku, co ty květiny? Už jsem je objednal. Můžete pro ně s Maxem zajet. Jú, bezva! Jaj. Haló, tady Božkovo stavebnictví. Po zaznění signálu. Oh, zapomněl jsem si vidle. Honem, Lúďo. Kam jsem ty vidle dal? Tady jsou. Pro pána. Co se to tu dělo? No, nekoukej na mě tak nevinně, Míco. Až to Týna všechno uvidí, tak ta nám teda dá. Ach jo, co s tím mám dělat? Není čas. Už je 6 hodin. Týna bude za chvíli zpátky. Honem všichni. Musíme sebou pořádně hodit. My už to skoro udělali, Božku. Zbývá jen dokončit pergolu a zasadit květiny. Jen žádnou paniku. Zachovejte klid. Bejďo, měl bys jet Týně naproti. Rychle. Páníčka, co pak je to tam na mé zahrádce za rámus? To je jen datel. No teda, to musí být ale velký datel. Týno, zavři oči a pojď za mnou. Co pak se děje? Tak, teď už je můžeš otevřít. Překvapení pro tebe. Božku, to je nádhera. Terasa, jako stvořená na grilování. A pergola, budu si moct sednout v létě ven. A nádherný záhonek s mými nejoblíbenějšími květinami. O, Božku, děkuju ti, děkuju vám všem. V tom rozrušení jsem se tě zapomněla zeptat, Božku. Vedla si paní Trnková v kanceláři dobře? No, nemohla přijít, protože onemocněla a všechno je trochu vzhůru nohama. Chtěl jsem se zeptat, jestli bys nepřišla dřív a nedala to do pořádku. Chceš říct, jestli to dokážu vyřešit? Týno. Samozřejmě, že dokážu. Je hezké vědět, že jsem vám chyběla. V
každém případě mi to vůbec nevadí, protože vím, že až přijdu na večer domů, můžu si chvíli lenošit a pak si dát... Oh, Bořku, mohla bych tu mít vodotrysk. Vodotrysk. České znění připravili David Prachař, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Oto Rošecký, Marek Valenta, Barbora Šepková, Lizet Saint-Germain, Luděk Polívka a Iva Valentová. Vyrobila tvůrčí skupina Miroslavy Kaňkové a Magdaleny Sedlákové. Česká televize 2001.